Dobrý den. A dnes tu mám otázku z dnešní terapie. Klientka se mě ptala, jak pozná manipulátor svoji oběť. Jak to přijde, že on zjistí, že tento člověk je vhodný proto, aby ní manipuloval. Je to velice jednoduchá věc. Manipulátoři nedělají totiž nic jiného, než skenují lidi, se kterými se potkávají, a je to vlastně jejich plná náplň životní, že opravdu ty lidi pozorují a velice pečlivě vnímají, jak se ti lidé chovají. Takže už na první dobrou manipulátor dokáže rozpoznat při rozhovoru s člověkem, nakolik tento člověk je manipulovatelný a nakolik je vhodná oběť pro něj, a nakolik který s ním může rozehrát svoji hru. Jsou to takové ty momenty, kdy jste v kontaktu s někým a on vede řeč, to už je první známka toho, že necháte tu řeč vést ním, to znamená, že on si uvědomuje, že jste takový jakoby upozaděný, potlačený, že hlavní slovo v té řeči má on, takže to je první známka. Druhá známka je to, když on povídá o nějakých věcech, jako je nemoc nebo nějaká situace nepříjemná, tak vy s tím soucitným srdcem na dlani se ještě vyptáváte na to, jak třeba tedy se to odehrávalo, na tu osobu, o které on mluví, nebo o něm, když povídá o něm, o sobě, tak vy se ptáte a jakoby rozvíjíte ten rozhovor tím směrem, že soucitně a láskyplně se zajímáte a vyptáváte o to, jak to všechno bylo, jak to probíhalo, a on na základě toho už je si vědom, že potkal někoho právě s vyšším stupněm soucitu a s vyšším stupněm zájmu o druhé. Takže to je taková druhá věc, kdy manipulátor rozpoznává svoji oběť. No a třetí taková momentka je, když vy třeba i spěcháte někam, ale neumíte ten rozhovor ukončit a čekáte, až on jakoby ukončí rozhovor a vy potom tedy se vymaníte a odcházíte. Prostě opravdu jste podmaněný v tom rozhovoru, podmaněný člověk, který aniž by tedy velice asertivně dokázal třeba i tomu člověku říct tak jako dobře, super, jsem ráda, že jsem tě potkala, nebo neráda, že jsem tě potkala, ale teď už musím utíkat. Prostě, že vyloženě podle své potřeby a podle toho, jak máte čas, dokážete i ten rozhovor ukončit a vystoupit z toho rozhovoru a nebo vystoupit z toho tématu, které třeba se vám nelíbí. Takže tyto body, takové základní prioritní body, vedou manipulátora k tomu, že on velice jistě a na první dobrou pozná, že má kontakt a co dočinění s člověkem, který se podmaňuje, který má ty body v tom svém chování. Tedy buď to určité zamrznutí, nebo to, že člověk se neumí bránit, neumí projevit sám sebe, neumí komunikovat své potřeby. To je taky taková další věc, kdy vlastně on cítí, že třeba máte nějaký požadavek, ale neumíte ho vykomunikovat. A tak na základě toho on pak potom komunikuje ty své požadavky a potřeby a vy se upozaďujete, uklidňujete v tom, že on třeba někdy jako na to přijde sám, že poskytne i vám to, co vy potřebujete, ale tak to určitě není. Manipulátor vždy a za každých okolností sleduje své zájmy, sleduje své potřeby a v žádném případě nedokáže vzít na vědomí to, že i ty potřeby, i ty zájmy má ten druhý člověk. Prostě žijí na úkor těch druhých lidí a právě proto, když ti druzí lidé neumí komunikovat své potřeby, tak to se jim velice daří. Takže to je taky taková další známka toho, že on je si jistý,
že ten jeho protějšek, ta jeho oběť je člověk, který neumí vykomunikovat své potřeby, raději stagnuje, raději se potlačí, a nebo v nějakém skrytu, v nějaké takové podobě, která není projevená, si ty své potřeby zabezpečuje, ale není ochoten a schopen napřímo komunikovat a napřímo dát tomu manipulátorovi, tedy tomu silnějšímu člověku, najevo, co potřebuje. Cesta, jak od manipulátorů a od těch toxických lidí, je to, že člověk neustále a za každých okolností sleduje svoji životní energii. Protože většinou to bývá tak, že člověk, když má málo životní energie, tak se stává právě tou kořistí, tou obětí tady těchto toxických lidí a právě neumí komunikovat a vykomunikovat své potřeby. Člověk, když má málo životní energie, tak radši se stáhne, zaleze a právě šetří tu svoji energii, ten svůj nedostatek nebo to svoje minimum, které má, tak ho šetří a tomu vlastně nedovolí, aby byl tím rovnocenným partnerem právě těm predátorům a těm lidem, kteří si na ty druhé lidi, jak se říká, dovolují. Ještě další takovou věcí je, že až příliš ten citlivý, ten empat, ten jedinec, který je tou dobrou kořistí, zkoumá to, jak se bude ten druhý, tedy ten manipulátor, cítit, když on bude po něm něco chtít. Prostě místo, aby řešil sebe a zabezpečení těch svých potřeb, tak řeší ty druhé lidi a jejich reakce na něho. To je taky taková známka právě traumatizující a traumatizovaného člověka, který vlastně není schopen a ochoten hájit a bránit sebe a neustále má na paměti ty druhé lidi. Dovolím si vás pozvat do mé poradny, do konzultací, online konzultací, videokonzultací, které probíhají každý den podle objednání. Jsou to konzultace právě na téma toxické vztahy, uzdravení z toxických vztahů, na téma zdravý životní styl a na téma nemoci, které teď nás častěji a častěji potkávají. Takže vše se odehrává online formou. Dělám potom i techniku EFT, která je výborná pro čištění a léčení traumatických zátěží a různých emočních toxínů v těle. Mějte se hezky a těším se na další setkání.